Čaute lidi, mám challenge pro mě. Každý kill rovná se random loadout, takže čím víc killů dám, tím horší zbraně můžu dostat. Takže jdeme na to. Počkáme. Doufám, že rozumíte pravidlům té hry. Počkáme na to a jdeme na to. Bam. Čekáme. Doufám, že se zabavíte. A doufám, že se nikdy naštvu a tak. Když dáme arénu, hele, 2 klíče jsem dostal. Zatím jsem good. Uvidíme třeba na konci videa. Dáme random loadout. Aside life level, ok, to se dá. Jdeme. Ok, granát, boom. Ok, boom. Dobrý damage. Dal jsem dobrý damage. Boom, nechá to. Let's go! W. Já jsem skoro zapomněl si vyměnit. Gunblade, no. Nevím, ale to nevadí. Ne, to není možný. Tohle není možný. Nedal jsem kill, takže nevyměňuju se. Ne. Yes, dal jsem damage. Teď ho rozsekám. Bum. Já ho zkusím nožit. Let's go! Easy. I s tímhle loadoutem můžu ho zabít. Shotgun. Nevadí. Bum. Když dám do 10 vteřin kill, musíte mi dát like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes! Let's go! Vyměníme. A side levka zas. Co to dělám? Dobrý, dal jsem damage. Dobrý, dal jsem velký damage. Dobrý energy. Ok, let's go. I s tímhle loadoutem jsem ho zabil. Mau, no nic. To fail. 20, 40, 45 dokonce. 20. Teď to zabil Mavlem. No nic. Let's go. Jdeme na další jedničky. A počkáme. On ještě ukazuje Elko. Ježiši, já ho zabiju s random loadoutem. Tak jdeme dál. Další rank, pojďme na to. Ok, ještě počkáme a půjdeme na to. 3, 2, 1, boom. Arena. Já mám 180 ping, já mám skoro 200 ping. Ajo. Tohle není možný. Ale fakt. Ale mám granát. Boom. Ne. 40. Ne. Dobrý. Co dělám? To byl fail. Let's go. Boom. To byl clutch. Jsem jí teď nezabil, ona mě knifne. Byl na flos, jo? To je docela dobrá zbraň. Boom. Ok, ne, já jsem spadl, nevadí. Dal jsem jí docela hodně damage. Ne. Dobrý. Yes, let's go! I s tímhle loadoutem ji můžu zabít. Ne, co to je za loadout? OK.
Jest 50. Okej, gdzie? Tam, ne, tam, tak nic. Bum. Jest! Chybí 50. Ne. To je fail. To je fail. Co to dělám? Ajo, teď to otočíme. Teď jí zabiju. Ne mě, ona. Teď jí fakt zabiju. Co to dělám? To není možný, co to dělám? Co dělám? Bum. No teď jí zabiju, aha. Jsem myslel, že dám místovku. Bum. Co to dělám? Já jsem špatný. Yes. Nahoru, ok. Tak tady. Jak jsem jí netrefil? Halo, co se tu děje? Hajo, co se stalo? Co to je za load? Co to je? Co dělám? To je fail. Jo, já umírám. 50. To teď dáme. 50. Ne, prosím. Prosím. Bum. Nic. Ne. Jdi pryč, já ti nemám rád. Prosím. Ne, ajo. Co to ještě s tím loadoutem tak těžký. A teď to otočíme. Fakt to teď otočíme. Bum. Je spade. Jaj, co dělám? To je fail. Tohle je těžký. To je fakt těžký. Nic. Teď ji zabiju. Prosím. Kolik jsem jí ubral, nevím. Dobrý, bum, boost. No, měl jsem na def, ale... Bum, tak nic, já jsem špatný. Ok, počkáme. Bum. Prosím, já nechci tady ten loadout. Prosím. Jo, let's go, nový flamethrower. To může být dobrý. A teď zabiju. Kde pak seš? Ok, bum. Ne. Co to je? Já mám skoro... Jo, já mám... Bum, tam bude, ne? Jak? A teď ji zabiju. Tak pojďte, ne. To není možný. Jo. Jak jsem mohl prohrát? To nevadí, jdeme na další. Další round, pojďme na to, ok, jdeme dál. Prostě teď to dáme. Dáme to. Ej. Dáme arénu. Teď toho můžu zabít. Asi, já nevím. Co to je za road? Tohle bude těžký. Ok. Ne, to mi nedělej. Dobrý, nedal bym. Ne, protože nemám přebité permafrost. Ok. Ty bomby, let's go. Yes, let's go. Jede bomby. Dáme další. Tohle permafrost, level, já se nestěšuju. Granát, využijeme granát, boom. Kde? Já nevím. Je tady. Já jsem špatný. Ne. To není možný. Ne, to není možný. Ajo.
ten loadout mě zabil. Teď ho porazíme. Dobrý, tak nic. Co tu? Kde je? No, tam je. Bum, ok, bum. A dal jsem nějaký damage. Jak jsem ho trefil, nevadí. Snaž se, Filipe. Yes! Let's go! Můj aim je nejlepší. Jdeme dál. Ok, žebříkem. Ok, to se mi moc nepovedlo. Hele, jsem tu. Můj aim! To není možný. Můj aim je strašný. Kde? Tady. To je? Jo, to není možný, bro, jo. Ten loadout mě zabil. Já to rolím. Ježiši. Bro, to musím vystřihnout, bro. Yes, let's go. Yes. Někdy mám mega dobrý aim, někdy mám strašný aim. Já prostě nevím. Aside rifle, shotgun, no. Tady. Ne, proč jsem nedal katanu, to není možný. Jo. Tohle byl fail. Co to dělám? Ok, tak jdem. A ty ho zabil, bum. Ok, to se dá. To vyhlajem. Ok, tam je bum. Ok, a půjde tady. Bum. Jaj. Prosím. Dobrý W. To byl klač doslova. Let's go. I s tímhle loadoutem jsem ho zabil. Look. Jo, aha. To bude trošičku už těžší. Kde? Děláš si se mě srandu. To byl fail. Tohle byl velký fail. Ok. Hele, už! Bum! Prosím! Ne, prosím! Ne, au! Yes! Let's go! Jsem prostě nejlepší. Tak v pásu mám ještě něco. Ticket. To je ještě backpack. Otevřeme si tohle. Počkáme. Ale jong. Tohle bylo konec v mojím videu. Napište do komentářů, jak je vám. Tak čau!